Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhiová a noční televizní noviny. Hned na úvod vám představíme muže, který na policii usvědčil sám sebe z prodeje drog. Dealer marihuany si policistům stěžoval, že mu za ní jeden kupec nezaplatil. O tomto zcela ojedinělém případu, který se stal v Jihlavě, jsme vám jako jediní říkali. Mohutná detonace dnes vylekala obyvatele Hrubé Vrbky na Hodonínsku. Přímo před rodinným domem tam vybuchla munice. Podle všeho s ní zrovna manipuloval jeden z tamních obyvatel. Záchranáři ho museli letecky transportovat do brněnské fakultní nemocnice. Jaká má být budoucnost britského království? Jaké panují v rodině vztahy? Tyto a další otázky si teď po bouřlivých oslavách 60. výročí vlády Alžběty II. Kladou mnozí lidé. Některé odpovědi lze nalézt i ve zdánlivě nepatrných detailech, které v průběhu oslav neunikly pozornosti světových médií. Světový veletrh počítačových her proběhl v americkém Los Angeles. Pro milovníky konzolí a her na počítačích tam zástupci řady firem představili třeba herní konzole s dotykovým displejem. Na své si tam přišli i příznivci Harryho Pottera. V Praze probíhá právě v těchto chvílích rozsáhlá bezpečnostně dopravní akce. Policisté dokonce uzavřeli část pražské magistrály, a to proto, aby jim nikdo z řidičů neunikl. Na místě je kolega Jaroslav Kasnár. Jardo, na co se policisté nejvíc zaměřují a jak dlouho bude akce trvat? Velmi neobvyklý dárek si ke svým 62. narozeninám nadělil jeden muž z Olomouce. Rozhodl se, že na koloběžce zdolá Alpy a přijede zpátky domů. To se mu dnes podařilo a my jsme byli exkluzivně při tom. Školné se prozatím zavádět nebude. Ministerstvo školství se totiž rozhodlo stáhnout návrh reformy vysokých škol, které právě se zavedením školného počítali. Více informací zjišťovala reportérka Tereza Šnoblová. Terezo, proč se tak ministerstvo rozhodlo? Teď vám ukážeme světový unikát. Dětské auto, které věnoval ve 30. letech minulého století svému synovi světoznámý konstruktor automobilů značky Aero 50 Josef Sodomka. Jde o věrnou kopii vozu, který ve filmu Valentín Dobrotivý používal Oldřich Nový. Vozítko se opravilo a vy ho teď můžete vidět jako první. Na Vranovské přehradě pravděpodobně zuří válka lodních přepravců. Dnes nad ránem schořela známá výletní loď Die. Z plavidla v hodnotě 8 milionů korun tak zůstal jen vrak. Majitel vylučuje technickou závadu a policie vyšetřuje, jestli loď někdo nezapálil úmyslně. Na závěr uvidíte opravdovou raritu. Papouška, který si dokáže pořádně vychutnat rockovou hudbu. No a díky tomu se samozřejmě stal hitem internetu. Úžasný tanečník. A jsme v závěru dnešních nočních televizních novin. Hezký zbytek večera nebo dobrou noc.